Téma anděle je tady otevřeno, je tady pro vás. Já si myslím, že všechny ty pověry nebo ty v podstatě nějaké informace, které jsme slyšeli o andělech ještě v dětství, tak si myslím, že určitě mnohé z nich byly i pravdivé. Já si myslím, že každé dítě je velmi právě tomu andělskému světu otevřené. Proč? Protože se setkáváme v dětství s ním přirozeným způsobem. Jsme na to nějak navedení. Ano, myslím si taktéž, že andělský svět tady nejen je pro děti, ale pro každého z nás. Ale pokud vás taky zajímá něco víc, než je andělský svět, tak samozřejmě můžete použít telefonní linku, můžete k nám zavolat, zeptat se v nějakém rozhodnutí, tak jak to učinila například tato paní před chvíli a ptala se, jestli jeho stráží anděle uchovali jejího syna ve zdraví a jestli opravdu je v pořádku. Tak já si myslím, že v tomto případě ti anděle opravdu pracují velmi dobře a protože andělský svět nejen je pro děti, ale pro nás všechny, tak můžeme z toho si vzít nějaké informace nebo věci, které nám můžou být ku prospěchu. Já si pamatuju, když jsem byl malý, tak jsem slyšel, že můj anděl stráží mě vždycky chrání. Tehdy, když mám spadnout, nebo když jsem si prostě, jak se říká, tak trošku nabil čumáček. Ale máme tady telefonát, ten má přednost. Hezky dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem se pane Maxu chtěla zeptat na svůj vztah, ten nynější, který mám teďkom. Zda tento vztah bude nadále tak hezký, jaký je. A zda s tímto mužem budu mít dítě. Dobře. Chcete říct datum narození? Dobře, tak to jsem už neuslyšel, asi divačka to položila. Rozhodně se podívám, zda s tímto člověkem divačka bude mít dítě. Ano, já si myslím, že ano, podívám se do tarotových karet, jak tento vztah bude v budoucnu pokračovat. Dobře, tento vztah bude pokračovat určitě velmi dobře. Já si myslím, že je tady velká naděje, aby tento vztah nejen byl kvalitní, ale aby vydržel. Podívejte se, milá paní divačko, je potřeba si vždycky uvědomit, a to byste si měli uvědomovat oba, protože jste oba, každý tou půlkou, zodpovědní za vztah, který jste založili a každý do toho vkládá něco svýho. A protože všichni tvoříme ty vztahy, které máme. Nakonec takové téma bude otevřené v příští dnech. Budeme tady mluvit o lásce, o manželství, o toltecké lásce. Tak si myslím, že právě ve vašem případě je důležité, abyste uvědomili si, že takový vztah vždycky je potřeba tvořit z obou stran. A jelikož někdy to tak nebývá, prostě jedna strana se rozhodne nějakou cestou jinou, případně ta druhá strana se rozhodne, že chce v životě ještě zažít něco jiného, tak tehdy samozřejmě nemůže takový vztah dlouho vydržet, anebo přinese určitě nějaké důležité problémy. A jelikož ve vašem případě nejen vyšlo do budoucna dítě, ale vyšel pěkný vztah a ukázali mi i taroty, že tento vztah bude úspěšný, tak jenom na vás chci apelovat, abyste tento vztah udrželi takovým tím přirozeným způsobem. Já v podstatě mluvím tady o andělském světě. Znám takový případ, kdy dva lidé se rozhodli mít manželství. Toto manželství sice bylo bezdětné, několik let, ale přibližně poslední dva roky, které tato žena zažívala v tomto vztahu, tak pociťovala jako
neúspěšné. Myslela si, že vztah se rozpadá. Cítila negativní myšlenky, vnímala tyto negativní myšlenky, pochybovala o tomto vztahu. Proč? Protože její manžel se tomuto vztahu taktéž nějakým způsobem začal vzdalovat. A jelikož její negativní myšlenky vůbec této ženy nebyly právě nejlepší, tak si myslím, že jenom se to tím posilovalo. Ale představte si, tato žena požádala ten svůj andělský svět ku pomoci, a protože se zajímala částečně o trošku i ty vyšší, duchovnější věci, tak byla si velmi dobře vědomá zodpovědnosti nejen za to, jak přemýšlela, ale taktéž zodpovědnosti toho, jakým způsobem dále ten vztah se bude vyvíjet. Jelikož ona nejen se spojila daleko více se svou intuicí, poslechla ji, ale dala vlastně příležitost tomu svému správnému andělovi nebo těm správným andělům k tomu, aby jí pomohli, tak opravdu přes komunikaci se svým manželem nejen tyto věci se vyrovnaly, ale vzájemně si odpustili, vysvětlili si, proč tato situace tak dlouho trvala, proč vůbec nastala. A samozřejmě, že tento vztah opravdu nejen, který možná byl odsouzen k zániku, nebo tak to aspoň vypadal, tak znovu došlo vzkříšení a tento vztah opět nabral úplně nové obrátky a oba tito lidé začali prožívat nejen tento vztah úplně jinými, novými, plnými doušky, ale do toho vztahu přišel nový oheň úplně z jiného zdroje, který byl mnohem intenzivnější, jak tato milá divačka psala, a rozhodně pro ní i pro jejího manžela mnohem hezší než kdykoliv předtím. Tak to je taková malá vsuvka k tomu, jak vám můžou pomoct anděle například při řešení manželských partnerských problémů. Já jsem tady vlastně řekl, že lidé, kteří jsou vstřícní tomuto světu, tomu andělskému světu, a chtějí, aby jim anděle pomáhali, tak vždycky opravdu ti anděle přijdou. Taktéž, když jsem mluvil o tom, že děti jsou k tomu takovým tím přirozeným, naturálním způsobem otevření, tak je to pravda. Jenomže ono se často stává, že samozřejmě léta každému z nás přibývají a nastupuje do našeho života více a více rozumu, více a více té běžné reality, a možná mnozí z nás názorama jiných, názorama rodičů, učitelů, vychovatelů a dalšími autoritami a osobnostmi jsme nějak přitlačeni k tomu, že na ten andělský svět nějak pomaloučku pozapomínáme, jako samozřejmě děti, a postupně se od těch andělů oddělujeme, případně z toho andělského světa úplně vyjdeme ven. Máme tady telefonát, pěkný dobrý večer, halo, halo. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat na anděla strážného. Ano, a jakého? Je možné to, že by to byl můj dědeček, který mi před lety zemřel, protože od té doby se mi poměrně drží a mám pocit, že on nade mnou drží svou ochranou ruku. Ano. Ano, a jak zní váš dotaz? Jestli je možné, že je to můj dědeček, můj Výborně. Anděl strážný. Děkuji vám pěkně za telefonát, mějte se hezky, nashledanou. Děkuji za dotaz, byl to zajímavý dotaz právě k tomuto tématu, úplně nejen vhodný, ale já si myslím, že pro mě velice imponující, protože jsem se dozvěděl, že nějaké paní, opravdu ten dědeček možná je strážným andělem. Jestli je to pravda, to se dozvíme právě teď z karet, já si myslím, že ano. Ale jelikož tady máme karty jako pomůcky a v podstatě máme tady 4 runy, taroty, klasické karty, které byly používány už hodně, hodně let, a jak se říká, hospodské mariášové karty, aspoň ve vrstvách věsu kartářů, tak já zalovím do těch správných mariášových karet, které jsou na tuto otázku jednoznačně
jednoznačně adekvátní. Milá diváčko, já se jenom usmívám a usmívám se úplně s radostí a usmívám se úplně s otevřeným srdcem, protože já zjišťuji, že ten váš dědeček opravdu je vaším správným andílkem. Víte, ono, když se v podstatě člověk otevře tomuto světu, tak pomocníci na jeho cestě životem nejsou jenom anděle, ale jsou to lidé, blízci, kteří zemřeli. Jsou to lidé, kteří v minulosti byli v nějakém styku právě s váma a kteří mnohokrát můžou zařídit nebo dopomoct k něčemu, co právě potřebujete. Jednoduše k vyřešení nějaké záležitosti, která vás nejvíc trápí. Často se na anděli ale obracejí lidé právě ve chvíli, kdy je jim nejhůř. Já si říkám, proč bychom se nemohli obracet na anděle, když je nám právě krásně. Ono pak je to mnohem větší a dobrý pocit z toho, jak se nám daří, a určitě to štěstí nebo ten pocit vnitřní pohody a lásky je mnohem, mnohem intenzivnější. Já jsem v podstatě mluvil o tom, že děti jsou tomuto světu přístupné přirozeným způsobem. To už mluvím sice po několikáté, ale chci tím oddělit a podotknout v podstatě jednu věc, že když jsme dospěli, tak tuto schopnost nějakým způsobem jsme ztratili, anebo mnozí nás ztrácí. Ale ti, kteří jsou otevření něčemu vyššímu, tomu duchovnějšímu, tak právě tento svět je pro ně nejen možná otevřený na celý život, ale jejich frekvence se tím samozřejmě zvyšují. A to je právě další takový důležitý bod, o kterém chci mluvit, a to jsou frekvence. Naše vnitřní frekvence, které vyzařujeme na venek. Lidé, kteří mají nižší frekvence, respektive pomalé frekvence, protože se zabývají takovými běžnými jenom běžnými věcmi, jako je například práce, vydělávání peněz a tak dále. Známe to všichni velmi dobře. Je to nutná součást našeho života. Tak mají spíše ty nižší frekvence. Myslím tím lidi, kteří v podstatě nevidí nic jiného, nebo kteří nemají žádnou jinou cestu a v podstatě ani nechtějí nic jiného vidět. Tak ti mají právě ty nižší, pomalé frekvence. Ti tento andělský svět určitě ještě nemusí dlouho vidět, pokud nebudou ale chtít. Máme tady telefonát. Pěkný dobrý večer. Haló. Dobrý večer. Dobrý večer. Chtěla jsem se zeptat. Já jmenuji se Iveta a mám finanční problémy a chtěla bych vědět, jak to vyřeším. Dobře, chcete říct datum narození? Aha, taky ne. Takže finanční problémy. A divačka se ptá, jak to vyřeší. Já si i spíš, já vám nebudu říkat, jak to vyřešíte. Já spíš vám řeknu, jak ty finanční problémy budou dále pro vás v budoucnu, jak vám budou zasahovat do života. Jestli teda přizimě a zlepší se ta situace, anebo se zhorší. Takže milá paní Iveto, zatím podotýkám, ale žádný divák nezavolal, nebo aspoň neřekl žádné datum narození, jméno a příjmení nějakého dotyčného člověka, o kterého se zajímají. Tento rozbor je zadarmo, takže příští den, to znamená zítra, se můžete dozvědět zajímavé informace o tomto člověku. Je to už na vás? Rozhodně tato možnost existuje.
Milá paní diváčko, vy tyto o finance nebude, o finanční problémy nebudete mít nouzy. Myslím si, že pokud se něco zlepší, tak na chvilku a budete se muset s nějakým finančním obnosem nebo s něčím, co souvisí právě s tím finančním vaším problémem rozloučit. Vím tady, že je tady zásadní karta, která mi ukazuje, že to nebude ve váš prospěch, takže zřejmě o něco přijdete, to je můj názor. Já se podívám dál. Vám se celkem, ale myslím si, v minulosti nemuselo tak špatně dařit. Vidím tam pomoc, vidím tam nějakou ochranu, ale mám pocit, že vy jste možná byla důvěřivá příliš, buď okolí nebo někomu, kdo právě v této otázce, kterou jste mi položila, tak mohl vás nějakým způsobem ovlivnit, anebo ten člověk mohl mít nad vámi aspoň dočasnou moc. A jelikož jsme v půlce pořadu, zeptej se osudu, tak určitě pro vás zbývá ještě přibližně ta půl hodinka, abyste mohli zavolat. Je to pouze na vás. Já si ale myslím, že divačka, pokud bude chtít, tak do budoucna tento úspěch určitě má otevřený. Jsou tady runy, které mi ukazují, že tento úspěch opravdu může stát za to, ale bude to chtít trošku z její strany možná větší energii, ale i spolupráce s okolím nebo s tím, kdo s tím bude mít nějaké dočinění. Takže já si myslím, milá paní Iveto, že se zatím nebojte, i když vidím tady nějakou ztrátu, ale do budoucna se to postupně kruček po kručku zlepší. U vás je to opravdu jako kdyby takovým tím dlouhým běžeckým stylem na dlouhou trať, jako kdybyste měla nejen projít, ale možná proběhnout a bez úhony. I když samozřejmě s nějakou ztrátou. Jelikož jste mi neuvedla datum narození, tak vám k tomu více už říct nemohu. Rozhodně vám přeji, aby se vám dařilo, abyste tyto finanční záležitosti nejen brzy rozhřešila, ale aby se vám dařilo mnohem, mnohem lépe. My jsme opět u tématu andělský svět a my, já si myslím, že andělé právě i například teď nade mnou třeba mi napovídají, co mám říkat, to nevím. To myslím tak trošku z legrace, ale určitě pokud jste tomu tak trochu otevření a jak jsem říkal, máte trošku vyšší vibrace nebo cítíte, že vaše frekvence jsou na to naladění, to každý si musí na tuto otázku zodpovědět sám, tak určitě ti anděl vám budou pomáhat v jakýkoliv problémech, i v těch malých. Já mám pár známých, nebo poznal jsem více lidí, kteří takhle o anděle se opírají. A jsou to často lidé, kteří vůbec nejsou neschopní. Oni někteří lidé říkají nebo tvrdí takový tím více možná materiální, tvrdí, že prý o ten jiný svět nebo o ty anděle se opírají lidé, kteří nejsou schopni si svůj život nějakým způsobem vyřídit nebo nejsou schopni v něm obstát. Já si myslím ale, že to vůbec není pravda. Zkuste se rozpamatovat, kolikrát jste byli energičtí, byli jste bojovní, byli jste plní i optimismu možná, ale takové spíše té ego stránky a jednoduše chtěli jste něco dosáhnout, chtěli jste jít dopředu, ale jednoduše se vám nezadařilo. Ale pokud máte nějakého takového pomocníka, jakým je právě nějaký ten andílek, tak si myslím, že je to jenom dobře, protože on vás správně upozorní ve správnou dobu, ve správný čas a ve správnou možná chvíli tím správným způsobem na to, jak pokračovat, aby to pro vás bylo vhodné, aby to pro vás bylo správné. Lidé, kteří mají ty nižší frekvence, tak samozřejmě mají to možná to ochuzení, že nemůžou takhle komunikovat nebo když se napojit. Ale lidé, kteří mají vyšší frekvence, to jsou lidé, kteří se možná více modlí, meditují, jsou prostě ve spojení se svou duší, možná mají zvýšené intuitivní, jasnovidecké schopnosti.
tak ti opravdu tyto anděle kolikrát slyší, anebo aspoň je upozorní v takových důležitých meznících životních nebo ve chvílích, kdy opravdu najednou dostanou nějakou odpověď nebo nějaké řízení, které jim vlastně napoví nebo jim určí směr, jakým způsobem dále do budoucna postupovat tak, aby vyřešení té záležitosti, kterou procházejí nebo kterou potřebují vyřešit, tak opravdu jim pomohlo a stálo za to. Já si myslím, že děti jsou tomu velmi, velmi dobrými indikátory. Určitě je dobré si někdy vyslechnout to naše malé dítko někde doma, které nám pobíhá, jestli náhodou někdy o tom nemluví. A já si myslím, že je dobré si vyslechnout i ten příběh. Častokrát se to stává dětem ve snech. Takže děti opravdu dokážou ve snech i lítat. Já si například pamatuju, když jsem byl malý, že jsem lítal ve snech velmi často a jsem měl opravdu ty křídilka, takže sice je to tak legrační, vypadá to tak legračně, ale opravdu takovým andělkem můžete být i vy právě v tom jiném světě, v tom světě, po kterém mnozí z vás tak touží a kteří by rádi chtěli uniknout běžné realitě, která v podstatě mnohým někdy připadá taková šedá nebo nudná. Pěkný dobrý večer, haló. Dobrý večer. Tak prosím, zadejte dotaz. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat, já jsem teď na mateřské dovolené a asi za rok bych chtěla hledat práci. Chci se zeptat, jestli najdu, jestli v ní budu spokojená a podobně. Dobře, a chcete říct za tu narození? Ano. Dobře. 3.5.1975. Děkuji vám, mějte se hezky. Nasledanou. Tak já se podívám na tuto dámu neboli maminku, která je právě na mateřské dovolené. Dotaz zněl, jestli najde práci po mateřské dovolené, která jí skončí a jestli to bude pro ní práce nová, vhodná, jestli bude spokojená. Já se na to podívám. Já si myslím, milá paní diváčko, že do toho příštího roku určitě i vlastně rok 2009, pokud bychom měli začít od dnes, tak rok 2007, 2008 i 2009 je příznivý neboli dobrý na to, abyste novou práci začala. Myslím si, že je to období, kdy se vám může více možná dařit, ale budete muset trošku proto možná více něco udělat. Nečekejte doma se zavřenýma rukama, anebo nečekejte doma, že by ta práce nějakým způsobem spíše přišla. Spíše se snažte, ale nechte tomu volný průběh. Jelikož do té poloviny příštího roku si myslím, že je dobrá šance pro to, abyste si finančně i polepšila, tak by bylo možná dobré, abyste do té doby tu práci si našla. Já se teď podívám, jaká to bude práce, neboli jak vám bude tato práce vyhovovat. Tak a rozhodně tady je člověk, který vám práci nabídne, splní se vám to. Je to ale zajímavé, zatím vidím v kartách, že sice práce tady bude, ale nebude na tak dlouhou dobu. Myslím si, že nejen, že bude dočasná, to znamená, vystřídáte tuto práci, pak tu první za nějakou jinou, ale je tady vidět trošku vaši možná na nedůvěru nebo nespokojenost. Vy jste ale člověk, který by opravdu byl vhodný i na podnikání nebo být svým vlastním šéfem. Jelikož ale tady mi ukazují karty, že opět šance přijde další a ta už vypadá solidněji, tak si myslím, že se nemusíte bát. Já si myslím, že tady jsou karty celkově nejen příznivé, ale jsou velmi, velmi nadějné pro to, abyste pak došla k něčemu, k čemu potřebujete a co vás právě po té pracovní stránce uspokojí.
Možná ve vašem případě by bylo dobré, kdybyste požádala toho svého anděla nebo ty svý anděle, aby vám prostě k nalezení této nové práce pomohli. Možná to bude právě spočívat v tom, že každý večer před spaním jednoduše si řeknete, jakou práci byste chtěla a nechala tomu volný průběh. A pak šup na internet do nějakých inzertních novin, zapojit přátele, zapojit známé kamarády, zapojit bývalé kolegy, prostě všechny možné lidi, které znáte, jestli by vám mohli pomoci podat nějakou informaci o tom, jestli někde o něčem nevědí. Rozhodně všichni to známe, nějaké ty konkurzy, ty castingy, tomu se už v dnešní době nikdo nevyhne. Rozhodně je potřeba si věřit a dát si tak trošku té sebe důvěry k tomu, abychom byli připraveni. Jelikož taková maminka, která po mateřské dovolené po 3 letech neboli po 4 letech rozhodne se opět nastoupit, nikterak to určitě není pro ní úplně jednoduché. Jsou maminky, které se na to těší a které to toužebně očekávají, ale jsou i maminky, kterým se tak moc nechce, radši by byli s tím svým dítkem doma, případně se věnovali těm svým domácím záležitostem a možná, že by si to více vychutnali a byli by šťastnější. Ať je to tak nebo tak, máme tady telefonát. Hezky dobrý večer, haló. Haló. Ano, dobrý večer. Haló. Ano, jste ve vysílání, dobrý večer. Haló, dobrý večer, tady Vášková. Ano. Prosím vás, já bych se potřebovala zeptat na svoji dceru Pavlinu. A ano. Sice je narozena 17.2.1976. Ano. A co... pravděpodobně bude v nejbližší době měnit zaměstnání. Ano. A taky bych se chtěla zeptat, protože ještě stále svobodná, jestli teda má nějakou naději se provdat, nebo dobře. Jak to bude s ní vypadat. Dobře, takže já to podívám se na ten vztah a pak na to zaměstnání, když změní, jak to bude, ano? Dobře, ano. Děkuji vám pěkně, mějte se hezky, nashledanou. Takže máme tady, já zopakuji dotaz, máme tady dceru Pavlínu, volala její maminka, ptá se, jestli změna zaměstnání, kterou vlastně teď v budoucnu chce provést, jestli bude dobrá, jestli bude pozitivní, jestli tam bude Pavlína spokojená a protože neměla příliš štěstí v lásce, tak jestli to štěstí jednoduše se unaví a opravdu zaklepe Pavlíně na dveře. Uvidíme. Necháme se překvapit, já se podívám do kódu data narození, který více všechno objasní. Tak, je to velmi dobré. Na jednu stranu Pavlína má dobré období, určitě do začátku příštího roku má dobré období na změnu zaměstnání. Takže když se rozhodla, a já bych jí doporučil, aby tuto změnu provedla, tak to jí bude ku prospěchu. Rozhodně teď se ještě podívám, jestli tato nynější práce bude ta pravá ořechová. Ano, ale rozhodně si myslím, že vztahy čeká a vztahy čeká přibližně ten příští rok. Ten příští rok bude na ty vztahy příznivější. Máme 19 minut, je to už na vás, milí diváci, ale čas se blíží ke konci. Takže máme ještě určitě čas pro pár volajících. Určitě má změnit zaměstnání, já jsem pro Pavlínu, ale maminko, vy si dávajte trošku pozor na zdraví. Nevidím tam úplně u vás dobré zdraví, neboli nějaké problémy, takže pozor trošku. Jinak si myslím, že tady v těch kartách je vidět, že ta změna zaměstnání určitě a ze začátku bude jenom ku prospěchu. Já držím Pavlíně nejen palce, ale aby energie a síla jí vydržela, aby taktéž motivace jí hodně dlouho zůstala. Na vztah bude mít dobrý právě příští rok. Pokud bude chtít, tak určitě v tomto roce může založit vztah. Já si myslím, že tento vztah by mohl být už dlouhodobější. Myslím si ale, že pak za nějaký ten
rok. Teď nebudu říkat za jak dlouho, protože je to trošku ještě ve vzdálené budoucnosti, ale Pavlínu čeká rozhodně rodina a čekají rozhodně nějaký vztah intenzivní a velký. Takže příležitost klást se určitě Pavlína mít bude. Já si myslím, že v případě vás, maminko, nemusíte si nějak dělat starosti. Je to otázka opravdu času. Já znám mnohem starší slečny, které ještě rodinu nemají a jsou velice pěkné, kde co dokáží, jsou šikovné a jednoduše ten osud jim to nadělí až později. Takže ať je to tak, rozhodně vám přeji i vaší dceři hodně štěstí a zdraví do života. Tak, téma je pořád otevřené. Já si myslím, že o čem povídat. Nakonec andělský svět je pro všechny i pro nás právě tady, protože o něm právě já mluvím. A jelikož budeme se tak trošku bavit o těch andělek i o tom, jak to souvisí s našimi čakrami, kterých víme, že máme uvnitř někde 7, tak si myslím, že každá tato čakra ovlivňuje náš život, náš mentální život, naše myšlenkové pochody. Podle toho se pak náš život odvíjí. Když se lidi řídí první čakrou, tak je to čakra, kde vlastně lidé se více prosazují a více se ženou za těmi světskými nebo hlavně za světskými věcmi. A to je peníze, majetek, soutěžení, práce a tak dále. Všechno, co souvisí s tou bych řekl, takovou tou sice důležitou stránkou našeho života, ale neměla by být tou největší nebo tou nejdůležitější. Takže lidé, kteří se řídí podle první čakry, tak mají spíše tyto tendence. Lidé, kteří se řídí druhou čakrou, tak jsou to lidé, kteří více prosazují ve svém životě tělo, fyzickou stránku, zdravotní záležitosti. Možná jsou to lidé, kteří hodně se zabývají svýma nemocema. Je to ale rozhodně o tom, že jsou to lidé, kteří opět se zabývají věcmi, které jsou důležité, ale které nejsou nejdůležitější. Třetí možnost je lidé, kteří se řídí třetí čakrou. A to je právě čakra, která ovlivňuje lidi v jejich prosazení. Tito lidé chtějí mít v životě moc nebo touží pomoci, nebo touží po nějakém vládnutí, nebo touží, aby měli nějakou moc nad nějakým společenstvím lidí. Jednoduše je to jejich jedna z priorit. Tyto tři čakry, o kterých jsem mluvil, první, druhá a třetí, jsou nižší čakry. Respektive považují se za čakry, kdy u člověka dochází spíše k nižším frekvencím. To znamená, nemůže tam dojít k posunu k těm vyšším, pokud toto řízení přetrvává a nemění se. Člověk ale, který se zabývá i jinou stránkou ve svém životě, a to je ta hlubší, to je ta duchovní, nebo ta láskyplná, řekněte mu, tak určitě v životě je naplněn trošku jinými frekvencemi a určitě cítí, že jeho život má jiné poslání. Toto poslání spíše se odráží v těch dalších čtyřech čakrách, o kterých právě teď budu mluvit, a to je čtvrtá, pátá, šestá a sedmá čakra. Čtvrtá čakra, to je čtvrtá čakra srdeční. Tu mají lidé, kteří opravdu dokáží nejen láskyplně s druhými jednat, ale kteří dokážou ve vztahu se krásně otevřít, nebojí se být srdeční, nebojí se své city projevovat. Jsou to lidé, pro které soucit, láska, jsou prioritou v životě. Často to bývají lidé, na které se obracejí ostatní, aby jim pomohli. Jsou to lidé, bez kterých si mnozí v rodinách, bývají to třeba maminky, ale jsou to i jiní lidé, bez kterých si v těchto rodinách nedokážou mnozí pak
život nějak představit. Jednoduše jsou to takoví ti správní andělé, kteří vždycky pohladí toho člověka, když ten člověk trpí nebo když se cítí ve svém životě na nějakém rozcestí a neví si rady. Říká se, že kdo se řídí srdcem a kdo má otevřenou čtvrtou čakru, tak je v podstatě nejen šťastný člověk, ale rozhodně už by se nikde nevrátil té další čakry. Ale máme tady telefonát. Hezky dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu Jana. Ano. Dobrý večer. Ano. Můžete mluvit, dotaz. Já bych se chtěla zeptat, jestli budu moct mít ještě jednu miminko. Ano, vaše datum narození? 5.2.80. Děkuju. Děkuju. Nasedanou. Tak, já zopakuji dotaz. Divačka Jana se ptá, jestli bude mít ještě miminko a jestli v podstatě bude mít to štěstí. Já si myslím, že narozená 5.2.1980, tak si myslím, že je hodně mladá, ale pokud ostatní vy u televizních obrazov, který právě sedíte, díváte se, posloucháte a máte nějaký ten problém, tak samozřejmě můžete využít naši telefonní linku 906 70 90 17. Určitě nějaké to volné místo se tam najde, rozhodnutí je rozhodně pouze na vás. Já se podívám na tu Janu, zda tam nějaké to štěstí. Tak, protože jste milá slečno, nebo paní Jano, ještě velice mladá, já si myslím, že určitě ta možnost přijde, ale není to brzy. Dle mého soudu to může být tak za 4, za 5 let. Je to trošku delší doba. Tehdy je ta příležitost největší, ale protože mám tady karty a protože mám tady i runy a protože mám tady i taroty, tak já vám to potvrdím teď na 100%. Aspoň se domnívám, že to bude na těch 90%. Ano, dítě tam vidím, tak se nebojte, miminko tam bude, jenom si vyčkejte, vytrvejte. Opět bych vás povzbudil možná nějakou andělskou afirmací. Věřte si, buďte otevření, mějte pozitivní myšlenky, představujte si to druhé dítě ve svých představách, ve své tvořivé mysli, jak vypadá, jaké je, jak s ním chodíte na procházky, jako krmíte nebo jako konejší, jednoduše jakýkoliv způsob, jaký vám vyhovuje a rozhodně tady tyto myšlenky podpoříte, ať už dříve nebo později toto přání se vám milá paní Jano nebo slečno Jano určitě splní. Takže já vám budu nejen držet palce, ale budu vám přát, ať je toto miminko zdravé, ať jste pak šťastná, ať vám život se v mnohých ohledech více naplní, než je tomu teda doteď. Andělský svět a andělské téma je pořád otevřené. Těch pár minut, které máme do konce pořadu, vystačí určitě k tomu, aby pár volajících ještě zavolalo, ale vystačí určitě i k tomu, abych já vám nejen dopověděl to, co jsem chtěl dopovědět, ale pro vás, diváci, kteří chcete volat, tak určitě ten 1, 2 ještě to stihnete. Rozhodně uvažte, zda by bylo vhodné nějaké to rozřešení v nějakém tom rozhodnutí udělat, ale protože o toho sedím tady já a jsem tady jenom pro vás a jsem tady hlavně proto, abych vám odpověděl, abych vám odpovídal na vaše nejen zvídavé otázky, ale hlavně na to, co vás teď tíží, tak určitě právě tato chvíle vám může být ku prospěchu. Možná právě takový andílek vám teď říká, zkus to, neboli neskus to, rozhodnutí je určitě na vás, říjte se vlastní intuici, vlastním srdcem, to je nejlepší rada nakonec. Jelikož jsem skončil u té čtvrté čakry a v tom andělském světě, tak si myslím, že
je dobré podotknout, že lidé, kteří právě se řídí nebo jsou v té čtvrté čakře hodně otevření, tak jsou určitě pro mnohé lidi spásou. Lidé, kteří se řídí pátou čakru, což je vyšší trošku čakra než ta čtvrtá, samozřejmě, už je i v počtu výš, tak si myslím, že jsou to lidé, kteří dokážou komunikovat s ostatním a dokážou ostatní pochopit, dokážou nastavit jistou úroveň dialogu, který má nejen nějaký hlubší základ, ale který dokáže asertivně přizpůsobit momentální mluvu k tomu, aby mezi lidma nastala vyrovnanost a aby byla mezi nima konstruktivní harmonie, která dokáže v podstatě každý problém vyřešit. Nejlépe je, když se do takové mluvy nedává příliš napětí a pokud tam je, tak je potřeba toto napětí, jak se říká, vydýchat. A v šesté čakře lidé, kteří se řídí šestou čakrou nebo kteří jsou už otevření na té šesté čakře, tak si myslím, že jsou lidé, kteří opravdu meditují, jsou to lidé, kteří se modlí, jsou to lidé, kteří opravdu jsou otevření už mnohem vyšším frekvencím a často nejen jsou v hlubším spojení se svou duší, můžou mít jasnovidecké schopnosti. Rozhodně jsou to lidé, kteří tento svět vidí jinýma očima. Rozhodně úplně jinak než lidé, kteří se řídí těma prvníma třema čakrama. Rozhodně ale je to velmi, velmi přínosné pro každého, kdo se s takovým člověkem setká, protože takový člověk si myslím má velké bohatství v sobě a může ho předávat jakoukoliv dobu a dát druhým ne povzbuzení, ale dát jim potřebné informace k tomu, aby možná v té chvíli, jaké se ocitají, tak dostali to správné vedení a to správné duchovní možná procitnutí, které v tu chvíli pocítí. Další čakry jsou ušní čakry, o kterých se možná méně ví nebo málo ví. To je taková ta mezizastávka mezi tou šestou a sedmou čakrou. No a pak je ta poslední, ta sedmá čakra. A to jsou lidé, kteří opravdu dojdou k osvícení. Je to ta korunní čakra. V podstatě ještě jsem neřekl vlastně, že ta šestá čakra je v podstatě mezi očima, někde nad kořenem nosu, mezi obočím. No a ta sedmá čakra pár centimetrů nad hlavou. Rozhodně, ale lidé, kteří už jsou otevření té sedmé čakře a rozhodně už se řídí, tak určitě mají vysoké duchovní v sobě poznání a jsou blízko osvícení. Jelikož se dívám na hodiny a režie mě upozorňuje, že máme opravdu jenom chvilinku, tak je to na vás, na posledního nějakého volajícího, který se dovolá. Je rozhodně tady čas, myslím konce, ale ještě tu chvilinku může se někdo dovolat, je to na vás. Rozhodně moje téma v podstatě je u konce, ale váš telefonát ještě tady může být. Takže já si myslím, že všechno to důležité jsem objasnil. Rozhodně si myslím, že andělský svět není tady jenom pro ty, kteří by chtěli si zvýšit frekvence, ale pro všechny, kteří potřebují pomoc. Takže vyberte si to svého anděla, pojmenujte ho, neboli obraťte se na nějakého archanděla, to jsou ještě vyšší anděle, nebo obraťte se prostě na člověka, kterého považujete za takového svého strážného anděla nebo člověka, který vám zemřel, kterého milujete, kterého máte rádi pořád stejně a ten může být tím vaším andělským průvodcem a uvidíte možná i zázraky ve svém životě. Možná pocítíte, jaké je to zvláštní splynutí s něčím, co jste doteď nepoznali. Rozhodně ale, když máte problémy, zkuste se svěřit, nic tím nestratíte, o nic nepřijdete, jednoduše jenom to zkusíte. To jenom je taková moje předeslaná, možná dobrá
rada neboli doporučení, rozhodně říjte se jenom sami sebou. Všechno záleží pouze a pouze na vašem rozhodnutí. A pokud nebudete s ním jen tak koketovat, ale opravdu to budete myslet vážně, tak i to vážné přijde a přijde to v těch věcech, které potřebujete. Andělský svět v podstatě máme uzavřený, aspoň teda pro dnešek. Já si myslím, že to důležité všechno, co jsem chtěl, jsme řekli. Žádný divák zatím nezavolal proto, aby mi dal nějaké datum narození, řekl jméno a příjmení nějakého člověka. Dobrý večer. Halo, halo, poslední divák. Halo, halo. Halo. Dobrý večer, jste ve studiu, povídejte. Dobrý večer. Tady Aneška. Ano. Narodila jsem se 24.4.1947. Ještě jednou 24. 24.4. Ano. 1947. Dobře, a povězte mi dotaz. A můj přítel se narodil 12.7.46. Ano. A chtěla bych se prosím vás zeptat, jestli náš vztah má nějaký smysl a jestliže má, jak bude pokračovat do budoucna. Známe se 3 roky. Dobře, děkujeme za dotaz, protože zdržím vám pokyn, že budeme pomalu končit, tak já se podívám na to trošku rychleji a to stihnem. Milá paní Eliško. Rozhodně váš vztah smysl má. Tento vztah ale bude procházet více zkouškama, jelikož tady vidím 6-10, jelikož tady vidím, že opravdu do roka se to všechno rozhřeší. Vidím tady, že z vaší strany dojde k rozhodnutí tento vztah zřejmě opustit. Tak nechci vás nějakým způsobem nabádat neboli programovat, rozhodně je to ještě v rukách obou, ale tento vztah opravdu není ten pravý. Takže i když jste 3 roky, Eliško, je před vámi doba, kdy asi zřejmě každý půjde vlastní cestou, já to teda takhle vidím, ale nechci vás úplně 100% programovat. Rozhodně dobře zvažte i v příštím roce, koho si vyberete. Takže my končíme, přeji vám hodně štěstí, těším se zase zítra, mějte se krásně, přeji vám hezkou dobrou noc. Naschledanou.